do Lázně Lipová a jsme takový unavení, čekáme na jídlo. Jirina, řekni něco? Tak no já se tady tady čekám a mám svůj krok, takže já jsem úplně spokojená. A už máme jídlo, natoč jídlo. Lípečky? Tady. A co ty? Já mám rybičku. Jak se máš? Jak se mám? Zatím neutrálně. Ale jde to, jde to. Chudinky mají. Na pohodě. Musíš strašně chvíle, musíš nejsou tak. Já tady tak to věrtuji. Máme odpolední kávu. A kde jste dneska byli? Byli jste plavat? Byli jsme plavat a perličkové koupelí. A tu jsme měli už ráno bylinkovou, takže jsme přeperličkovali. Jdeme do jesení. Píšou ověřená Ježišmarja, to je kamera. Frisír. Já jsem myslela, že se fotíme. Tak co, tak kam dneska jdeme? My jsme dneska chtěli zaplatit poplatek, jo, a prostě někdo podal za něco peníze, tak asi ještě nepozenej. Procedury prostě musíme vynechat, protože to je tady přesný podnik. Takzvaný bordel podnik. Co už nikdy přijedem. Ještě babičku tady natoč. Vy to máte na druho. Tak co vy dneska? Jdete na procedury? Jdete kamera. A posunuli vám to nebo ne? Ještě se neví, tam se teďka asi o tom jedná, jestli to budou posunovat. Ono se jedná, my ztratíme jeden den, ne tady kvůli tomu. You screwed me over, but in me believing it was always something that I'd done. But I don't wanna live that way, reading into every word you say. You said that you can let it go, and I wouldn't catch you hung up on somebody that you used to know, but you didn't have to cut. Takže Irena bydlí tam v tom růžovo-šedým zámečku a my bydlíme před ním. Tady v tomhle bydlí Irena, A v tomhle bydlíme my. Jí to má naučit. Podívej se na to. Ahoj, jste krásný. A točila a jí už tam ty slepice. Ne, taky to můžeš vzít. Tak co holky, bolí vás nohy? Ne. Ne, protože jsme moc přikyslíkovaný, potřebujeme se trošku doplnit. Fuj, vy budete kouřit. Nedělej, když jsou teďka tipla. Netipla. Oni kecají, maminko.
Jsme nad Lázněma Jeseník a máme namířeno do Bryznicového svatého. Tak tady v tom objektu jsem byla ubytovaná před 30 lety. Řekla bych druhý balkónek zprava, druhý poschod, možná třetí. Trávila před 30 lety svoje prázdniny a svůj ozdravný pobyt. A zdraví vás z této otáčivé lavičky. A už jde i Irena. Počkej, záběr. My se utáháme, už viděla do Ostravy. Tak Ostravu? Dobrý se. Počkej, záběr. My se utáháme, už viděla do Ostravy. Tak Ostravu?